Zdravím všechny příznivce mého kanálu. Vydal jsem se na telepolíčko a uvidíme, co nám padne na něm, jestli budeme mít nějaký štěstí. Máme tady první signál 94-95. Už to mám vykopnutý. A je tady nějaká mincička. A je to docela silný, takže to bude vypadat krejcárek Marie Terezie. 1700 a něco. Tak uvidíme tamhle to počet. Ein krejcár. 1760 nebo 62. Takhle to nepoznám. Bez brejlí. Ale 1760. Ein krejcár. První kop a zrovna Maruška. Se nám bude, snad se zadaří ještě něco jiného. Jdeme dál. 68-71. A máme to takovouhle kouli. To už je druhá. Já nebudu natáčet všechno, jenom opravdu něco zajímavého, co bude padat. Ale takováhle velká koule tady padla. Další signál 76, už to mám vykopnutý, vyčištěný trošku a je to zbytek zvonečku. Škoda, že není celý. Tak teď jsem měl signál 60 a je to takováhle zelená, jestli to je bronz. Radši jsem to zaměřil. Jestli by to bylo, já nevím, kus srpu. Uvidíme, no. Zaměřený to radši je a necháme to na odborníkovi. Zelený to je krásně, těžký to je taky. Tady je to i ostrý. Tak uvidíme. Tady je povrchový nález. Není to teda žádný signál, ale říkám si, co to je. Jestli to není nějaký knoflíček nebo něco a je tam na tom, jestli to není Franz Josef. Je to modrý. Že by to byl nějaký knoflíček s číslem 1880 až 1916. Tak takovýhle nějaký knoflík. No, povrcháček. Dobrý. Tady další povrchovka 68. A tady na mě něco kouká. Podívejte. Nějaká mincička. A co to bude, ale? Jestli to je mincička teda. Které to má? Stříbrný. Je to tenký. Tak já to zkusím trošku upláchnout vodou. Co to bude? Že by stříbrňáček? Uvidíme. Na povrchu. Tak jestli na tom něco bude vidět, tak se ještě ozvu a ukážu. Tak je to stříbrňák
ale je to tak vohoblovaný, že to budu muset nechat na doma. Něco tady je vidět. Tady je nějaký panovník na téhle straně a myslím si, že to bude setí krejca Franz Josef. Zelený. Budeme se muset odmočit, ale asi 10 krejcárek. Tak letos druhý stříbro. Tady na tom políčku mě padnul ten bronz, tak jsem tady hledám dál, jestli náhodou nepadne ještě něco jiného. Nějaký bronzík. No a padlo stříberko. Paráda. Mám tady další povrchovku. Mělo to 88 a už je to tady vidět. Je to těžký. Je to zelený. Že by zas další bronz? Je to možný. Zelená si tu pěkně. To je nějaký slítek asi, ale tohleto. Jak pořádnej kousel. Tak to zaměříme a radši. Tak druhý bronz tady na tom poli. Nebo třetí, tam byl takový malý kousíček. Jsem našel takový bobek, ale tohleto je velký. Tak to zaměříme ještě. A teď jsem to nenatáčel a padlo nám takovýhle droboští. 25, dvouhalíře, lombička, kule. Tak to jsem vám ani nenatáčel. Tak teď to vidíte pohromadě teď, co padlo. Tak jdeme dál ještě, jestli něco nepadne, nějaký bronzík nebo stříbrňáček ještě. Teď jsem tady měl signál 59. Zase povrchovej. A je tady nějaká mincička, je to do červená. Myslel jsem si, že to bude první republika, ale není. Není to první republika. Tady máme orla. A tady bude, že by to byla desítečka tady. Jo, desítečka. Tak ten moc často nenacházím. Zmátla mě ta barva. Protože jsem si prvně myslel, že to bude první republika. A ne. Tak něco padlo přeci jenom ještě. Po dlouhé době samý odpad, bordel, tuby a takový. Tak se mi podařilo ještě socialistický 20áky, 2 korunka. Tak ještě padly tyhle ty 3 mincičky. No a už jsem kousek od auta, když nic nepadne, tak se s váma loučím. Jestli se vám to líbilo, dejte like a odběr, budu rád za odběr. A zase příště u dalšího videa. Tak se mějte. Ať vám to pípá. Tak jdu k autu, už jsem kousek od auta a už jsem to chtěl balit. A signál 79. A podívejte, už jsem to vykopnul a něco tady přišlo. Možná další stříbrňák. To by dneska byl druhý. Tak co to bude? Je teda pěkně rozmajstrovaný. Je to stříbrňák. Ale teď co to bude zač? Nic tam nevidím. Škoda.
Tak já ho zkusím trošku očistit, jestli něco nevyjde na povrch trošku, aby jsme mohli trošičku vědět, co to může být za stříbrňák. No, uvidíme. Jsem to trošku omyl vodou, jemně kartáčkem a je to moje premiéra. Je to Pražák. Tak druhý stříbro dneska a to jsem už to chtěl vypnout. Že už jsem šel k autu a tady máme korunku. Škoda, že je takhle zvohejbaný, ale nevadí. Tak to je bomba. Padnul Pražák. Jupí. Pak ještě se podívám, co by to mohlo být. A to si pak ukážeme. Tak se to ještě povedlo. Teďka nevím, jestli už mám teda balit nebo ne, a ještě to tady ten konec projít. A nebo se sem vrátím ještě pak. Tak stříbro druhý dneska. Pražáček. Premiéra. Tak to už je asi dneska opravdu všechno. 3krát bronz, jednou 10 krejcar Franz Josef a teďkon padnul Pražáček. Tady máme lvíčka, není sice moc vidět, ale je tam a koruna.